Ve sportovní hale Lokomotivy Most, kde sídlí špičkový badmintonový tým Superstars, probíhá pravidelné letní soustředění sportovců. Opatření proti covidu se už rozvolnila i pro ně a tak mohou pracovat na zvýšení kondice. Trénujeme při naší summer school, což je letní příprava před, doufejme, začátkem sezóny, která by měla přijít v září. A je to vlastně tréninková příprava pro naše nejlepší klubové hráče z řad juniorů a dospělých. Letní klubová soustředění zde mají pravidelně, a to dokonce s mezinárodní účastí. Letos je to ale jiné. Bohužel vlastně mezinárodní kemp, který má tady velkou tradici, jsme museli zrušit, jeho 17. ročník, a bylo to hlavně z důvodu, že zahraniční účastníci nemohli přijet z důvodu různých podmínek v různých zemích pro cestování s dětskými skupinami. Jedna tradice ale zůstala zachovaná. Klub si totiž pravidelně zve zahraniční špičkové trenéry, kteří jsou pro hráče zárukou sportovního růstu. Proto jsme pozvali holandského trenéra Van Doremalena, který vedl národní tým na 4 olympijských hrách, má medaily z olympijských her a také z mistrovství světa a mistrovství Evropy. Holandský trenér se totiž podílel na přípravě nejlepších světových i evropských hráčů a mosteckým sportovcům rozhodně má co nabídnout. Jeho zkušenosti jsou takové, že vlastně jak z asijských zemí, z evropských zemí, tak je to nějaká kombinace toho nejlepšího, a proto jsme zvolili jeho jako trenéra pro letošní summer school. Zeptali jsme se tedy holandského experta, jestli měl čas prohlédnout si město Most a jak se mu zde líbí. I don't know about the city because I saw only this hall and I saw the hotel, and that's fine. The hall is quite good for badminton. It's really really good, nice floor. Light is okay, so that's perfect. A co říká na hráčskou úroveň mosteckých badmintonistů? The level is quite okay, but they need a lot of practice more, I think. Právě letní kempy jsou možností, jak hráči mohou své zkušenosti rozšířit. Nezbývá našim popřát, aby po prázdninách proběhla sezóna naplno, a držet jim palce.